ministr vnitra Jan Hamáček tentokrát zavítal do Královéhradeckého kraje. Spolu s krajským ředitelem policie seznámil novináře s aktuální situací na hip-hop kempu a v průmyslové zóně z Kvasiny. Měl také možnost podívat se na specializované policejní pracoviště genetiky, kde za poslední rok provedli více než 12 expertíz DNA. Jejich objem se za posledních 5 let zdvojnásobil. Já jsem velmi spokojený, samozřejmě byla to velmi rychlá návštěva, ale dalo mi to ten základní přehled. Jsem rád, že to pracoviště je takto moderně vybavené. Těch případů, které řeší, je přes 1000, takže určitě je to podpora místním kriminalistům, když řeší zejména závažné zločiny, takže určitě jsem na práci těch zaměstnanců hrdý. Stranou jeho návštěvy nezůstali ani hasiči. Prohlédl si jejich operační středisko a požární stanici v Hradci Králové a navštívil jednotku dobrovolných hasičů v Náchodě. Další zastávkou na jeho pracovních výjezdech bude Liberecký kraj.